Na netradičních plavidlech vlastní výroby se zúčastnili soutěžící čtvrté Bobříneckyády. Kilometrová trasa závodu odstartovala ve Staré Břeclavi pod Lipkami a finišovala v areálu na Vesláku. A protože vzhled, velikost ani typ plavidla nebyl nějak omezen, mohli jsme na vodě vidět soutěžit autíčko z autodromu, pirátskou loď, anebo také pařezovou chaloupku s křemílkem a vochomůrkou. Trať začíná v místě, kterému se říká Pod Lipkama, tam se závodníci nalodí a jedou do Slováckého veslařského klubu. Uvažujeme, že od příštího roku start uděláme u areálu na vodě, protože tam je lepší přístup k řece. V jakých kategoriích se soutěží? No tak soutěží se v kategoriích o nejrychlejší plavidlo, o nejkrásnější plavidlo a udělujeme každoročně cenu Fair Play za pomoc přátelům v nouzi nebo jiné hrdinské činy. Letos proběhla už čtvrtá Neckyáda a za ty 4 roky, jaké bylo nejvíc promyšlené plavidlo, které jste tady viděl? No tak já bych chtěl říct, že je to naše, které můžete vidět za mnou, ale to bohužel úplně nefunguje, takže nejvíc promyšlené mě se líbí, letos se mi líbila zahrádka hodně a křemílek a vochomůrka byly perfektní. No. Nápady na Neckyádu jsou vždycky takové jako hodně kreativní, ale pak ty realizace zatím trošku pokulhávají, no, ale o tom to je, proto je to sranda. Že? Kolik plavidel se účastnilo letos? Teď to nevím přesně, ale myslím, že letos jsme měli 11 posádek, nějakých okolo 20 lidí se letos plavilo v rámci závodu. Velký ohlas sklidilo plavidlo v podobě pařezové chaloupky. Jeho posádku tvořil rodinný tým, přičemž výroba samotného dopravního prostředku jim trvala zhruba 1 týden. Základní ten to bylo, že dcera vyhozdila koberec a kamarád mi dovezl dřevo na pálení. Tak jsem to z toho zmontoval. A účastníte se pravidelně Bobříneckyády? Pravidelně, no celkem, jo, loni jsme měli sklípek jako vinný a předtím jsme měli jako pirátskou loď taky takovou, tak jezdíme jako často. No a já už teď na starý už teď jako nejezdím, už jenom montuju. A jak byste tuto akci zhodnotil? No, já nevím, letos to byla tvrdá konkurence. Tu představovalo například osazenstvo pirátů na své originální lodi. Ti nejen, že podpořili Bobříneckyádu, ale své síly spojí také v nadcházejících komunálních volbách. My jsme se právě shodli na tom, že bychom se chtěli zapojit i politicky, nejenom třeba jako kulturně, sportovně nebo společensky v tom městě. A zhodli jsme se, že vlastně generačně jsme na stejno jako mladí a neklidní, jsou to naši jako známí a kamarádi dobří. A navíc jsme nechtěli, aby se tříštili ty hlasy, tak jsme nějakým způsobem vlastně vyvolali tu diskuzi i s Piráty, kterým jsme chtěli taky pomoct, jako i v Břeclavi, aby byli vidět více, protože tomu fandíme, protože je to nějaký jako čerstvý vítr do české politiky, jak té místní, tak té nahoře. A spojili jsme se dohromady, no, neřešili jsme žádná ega, ale spíš jako program a hlavně jako věci pro Břeclav, kterou máme rádi, protože tu žijeme a chceme tu žít. Petře, prozraď nám, jak dlouho jste vyráběli vaše plavidlo a z čeho je vyrobené? No, vyrábělo se zhruba necelý týden a vlastně hlavní ten konstruktor byl Dušan od nás, který si to i navrhl v počítači a on se to nakreslil na různé způsoby a vlastně začal polystyrenem, potom OSB deskou, nějakými kousky dřev a vlastně potom různými jako materiály třeba pro zahrádkáře a potom jsme prolezli, co bylo třeba na půdě a našli jsme tam nějakou plastovou panu z nějakého obchodu z 80. let a všechno jsme zapojili nějak, spreje jsme použili a tak. Účastníte se Bobříneckyády poprvé? Úplně poprvé a musím teda přiznat, že to je jako hrozně příjemná akce a kratochvíle taková víkendová letní. Místní sdružení Mladí a neklidní znovu obnovili tradici Neckyády a každým rokem závod vylepšují. Letos zapracovali na doprovodném programu a také na občerstvení. Máme tady výborné, podle mě, gastro, výborné stánky s jídlem, máme tady piva z místních pivovarů, máme doprovodný program pro děti, soutěž přetahování mlanem, osud piva nebo malý turnaj v malém fotbale. Od loňska to děláme s Petrem Sudínem tak, že vlastně ve stejný den pořádáme triatlonový závod, který Neckyádě předchází. Já určitě musím poděkovat všem mladým a neklidným a lidem dalším, kteří nám s tím pomáhali, protože letos to vypadá fantasticky, je tady spousta lidí a my jsme nadšení, jo, protože loňský ročník nám zmokl, tak pro nás je tohle pozitivní. A doufám, že se to lidem líbí a my budeme pracovat dál na tom, aby to bylo ještě lepší.